Ahoj, je 6. března a toto je 39. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Znovu jsem tady s přehledem událostí za uplynulý týden, ale co se podařilo a na co se chystám. A tenhle týden, ten byl opravdu zajímavý. Společně s kamarádem jsme pokračovali ve spřádání plánu pod názvem Business Plan, tedy zamýšlení se nad šablonou zvanou Lean Canvas, jak bychom mohli a měli uchopit naše téma a jak bychom měli začít. Další kamarád, bývalý kolega a dnes úspěšný founder ještě úspěšnějšího startupu Sales Hero, se mnou podělil o své zkušenosti se zakládáním firmy a předal mi hodně podnětů k zamyšlení. A že jsem se celý týden jenom nevykecával, měl jsem v plánu pokročit v komponentě Asset Manager. Tu se podařilo nakonec úspěšně dotáhnout a zveřejnit. Přidal jsem ještě funkcionalitu základního formuláře, která řeší překlady a sjednocuje chování, kdy jsou odesílány JavaScriptem nebo klávesovou zkratkou. Taková drobnost, ale na mnoha předchozích projektech nás pěkně potrápila a odteď už na to nemusím myslet. Takže se opravdu zadařilo, doplnil jsem ještě vlastnost pro základ všech aplikací, kdy nyní mohu nastavit, jestli jsou ve vývojovém nebo produkčním režimu díky systémové proměně. Tedy způsobem, který se používá obvykle ve světě Docker kontejnerů a automatizovaného deploymentu. A to ještě není vše, skoro jako z teleshoppingu. Tohle všechno jsem zpracoval do projektu PADS Playground, takže včera pozdě večer nastal poprvé za celou dobu moment, kdy má všechny potřebné náležitosti vyřešené. Statická analýza nehlásí žádnou chybu a ke zveřejnění chybí doplnit už jenom testy. A z toho mám opravdu radost. Bylo to náročné, ale stálo to za to. Tento týden bude ve znamení testu, jak pro klienta, tak právě pro tento projekt. Aby byla do budoucna jistota a klid, že vše funguje jak má a že se jedná o opravdu kvalitní práci. Vracím se tak na začátek své kariéry a zúročuju 15 let zkušeností. A což je naše firma? Přemýšleli jsme mimo jiné, což je právě naše unikátní hodnota, kterou můžeme nabídnout a kterou nám nikdo nemůže vzít. A je to mimo jiné právě naše dlouholetá zkušenost napříč obory i segmenty. Schopnost s naprostým minimem prostředků za náročných podmínek zvládnout, stabilizovat a rozjet projekt, připravit plán dalšího rozvoje, přidat know-how a zaškolit další. Pokud byste chtěli pomoci s vaším projektem, nebo byste rádi nastartovali svůj tým, neváhejte se ozvat. A to už je pro tento týden vše. Děkuji, že mě sledujete, vážím si každého lajku pod videem, přeju, ať se daří vám i vašim snům a ahoj!